Naše válka skončila teda, ale pokračuje ještě válka federační, který jsem chtěl pomoct jinak než tady v podobě vyrobených lodí, ale tak si nestíháme se tam dopravit už. Myslím, že se tam vyslal lodě, ne? Jsou tam vyslaný lodě? Je tam vyslaný úplný prd. Ale to možná rychleji stihnu vyrobit ty lodě a poslat je tam, než vyloženě tam posílat jakoby svoje lodě. Můžeme vyrobit federační battleship. To bychom mohli udělat. To je sice takový kurně drahý projekt. 8 plynů. To je taky pitový, proč to tady není rozepsaný, ty jako roztažený. Tady, k čemu je tady tahle lišta? Když tady udělají rolovací meny, ty kráso. Plyn máme, dobrý, tak jo, tak uděláme federační battleship. To se možná ani nevyrobí, než skončí ta válka. Co se dá dělat, ale... Jak tak koukám, už je letní slevové šílenství na Steamu. Už je, jo? Okay, musím ale odolat v pátek, mě čeká návštěva očního a následně optiky a to bude pálka až sama o sobě. Ježišmarja, no, to věřím. To jsou šílené částky. Já si teda upřímně už ve slevovém šílenství na Steamu nekoupil něco jako hodně dlouho. Od té doby, co... Kašli na válku, je to jejich boj, je to náš boj, my jsme federace. Tak to necháme běžet. Od té doby, co změnili ten styl těch slev, že to je... Institute of Scientific Ascendancy. Institut vědeckého povznesení. Nová frakce byla založena Duckem, synem Animov. David tady teda není, takže asi nechce Ducka, ok? A... Prečo jsem se koukal? Co jsem tady chtěl dělat? Sakra, jsem byl přerušen novou frakcí. Já jsem chtěl tohle. Nového guvernéra. Nového guvernéra, který bude... To je věda, to je docela zajímavý. Otázka je, jestli tam budeme mít vědu. Kriminalita, slave output, to se věda. Tak nic lepšího teďka nemáme. Nějakýho, to je tenhle o rok mladší. Takže tak. A... jak se to jmenuje? Tak kde to je? Tady to je. Počkej, dítě, tam je Lord Funker. Guvernér. What? Zrada? Tak počkej. Jo, tady, sakra, v tomhle systému. A my možná ani nebudeme potřebovat tohle guvernéra, protože si ten systém dáme pryč, tak serpes. No. Minule mi to nějak nedocházelo. Teď mi to dochází. Okay. To je opraveno teda. Výborně. Ta druhá flotila je kde, sakryš? To je tady někde, že jo? Vlastně, to je tady. Ne, to není ono. To je ta nová. Kde máme tu druhou flotilku? Jo, my máme obě na stejném místě, ok. Zkusíme teda Azraele poslat dopryč. Kdo mi to? Myšák na YouTube mi to říkal. Jo, Myšáku, vím o tom fleet manažeru, že si tady nastavíš, kolik chceš, aby ta flotila měla lodí a pak už jenom v podstatě zmáčkneš, nebo pak už se jenom doplňuje ta flotila, ale já nevím, mě to nikdy nějak... Nebo... Nikdy jsem se s tím nechtěl moc tam pitvat, radši jsem vždycky klikl, ok, tak vyrobit pár lodí a tohle. Co je tohle? Dva krystaly třeba. Čau. Však City Skylines má 50% skoro na vše. No jasně, ale 50% na nejnovější DLCčko nikdy nebývá. Maximálně 10%. A mají 50% i na nejnovější DLC, což je nezvyk. A co ta nová frakce? To je tohle. Wow. AI Outlawed. To můžeme zařídit. Science Without Borders.
Signing research... Okay. To je proti robotům. Já myslím, že můžeme zařídit AI. Počkej, to máme robotic workers. A to je robotic artificial tady. Teď to máme odlot, tak co kecá? Proč je nespokojený? Jo, možná proto, že to je... protože to je outload. Allowing the development and study of robotics. Jo, protože to máme zakázaný, tak je nespokojený. Parchant. Nějak se z toho vymluv, že si nemohl pomoct, měl si navíc svoji válku, to je dostatečná výmluva. No. Ale naši spojenci docela prohrávají, takže to není úplně nejlepší zrovna přístup. A Vabiani zbroje jak zběsilí. Ty krásu, koukejte, no, 15 000 téměř flotila. A tady má, co, 11, to je 13 000. Ty krásu, kdyby tohle na mě poslal, tak je asi možná po nás docela. Už odoláváš po té, co jsi koupil hru a doteď si ji nespustil, tak už si říkám, že je to zbytečný kupovat. A... O... Ne, sakra, Hánové ulovili Evandary. To je asi půlka her v mý knihovně, který jsem koupil a nikdy jsem mi nehrál. Běžná praxe. Při slevách na Steamu to má každý druhý. A je, někdo nám umřel. A zřejmě to bude naše slunce jasné, protože jsou vyhlášené volby. Basty 149 zemřel jako slunce jasné. Teda myslím, byl slunce jasné? Nebo byl guvernér? Ne, slunce jasné byl. Slunce jasné Basty zemřel. Dofetoval. A my se zdržíme hlasování. Šanci na slunce jasné má Bagugi. Nový to guvernér, co nevím, proč, co tam dělá teda. Lord Fanger, Kuba Šmejkal mladší a Apophis. A vítězem voleb se stává... Bugagi. Guvernér Bugagi. No dobrá, tak kdo chce být guvernérem Bugagim? Teda už ne guvernérem, už je slunce jasné. Můžete být jím, pokud nikoho nemáte zatím. Tak, a my bychom měli řešit asi tady nějakou jakože nezaměstnanost. Tady už ji nevyřešíme, což je problém. A tady nám začne stoupat nespokojenost, kriminalita. Tady jsou amenities blbý, proč? Z té války ještě? My máme něco, co nám ubírá, myslím, že co? Ty amenities, mám takový pocit. Co to je temple? Můžeme upgradeovat temple. A to zvýší konzumci consumer goods. OK. Můžeme upgradeovat consumer goods, což konzum... Hele, my máme 6 krystalů do prkínka, tak šup, upgradeujte tohle. Upgradeujte i tohle. Na Vailu taky nemáme volný distrikty, to je prostě marný tohle. A na Vildoru tam máme volný distrikty, tak tam můžeme... Co nás to bude stát? Plyn. OK, tady můžeme dělat distrikty, tady to bude chtít určitě... jeden housing. A určitě to bude chtít tohle. To chci doplno postavit asi. Takže nic jiného tady nepostavíme. Dobrá, takhle. Construction complete. Minus 100 kreditů. Aha. Jo. Není dobrý. Rozhodně není dobrý. Měli jsme už lepší příjmy teda. Kdo pak nám co vyskoumal?
Dax Synonymův nám doskoumal. To jsou ty gatey, to asi úplně nepotřebujeme. A hele. To jsou budovy, OK. Ale jo, to vezmu, to chceme. Tohle je sice fajn, ale tohle to nám zajistí produkci plynu, který potřebujeme na upgradey. Já dokoupil DLC na Stellaris, poté co jsem to viděl u Dr. Z. Jaký DLCčko si skoupil? Nebo jako všechny jsi dokoupil? Tady je mega flotila, tady je 5400, tady je 1000, prostě tady jsou flotily a on to vůbec nevyužívá. A mimochodem, kde ta... Jo, já jsem ji tady nechal? Nenechal. Kam jsem tě poslal, Azraeli? Jo, cestuješ, OK. Na Ocheron, dobrá, tak cestuj, hele. Cestuj, ta válka stejně za chvilku končí. 92 Exhaustion. To nebude dobrý, musíme počkat. Co je tohle? Co je ta značka? Unconnected Starbase. Jo, jste Serpes. Jebečkej, OK. Tyž, to je divná. Wow, OK. Tak to nechceme. Dismantle, OK. Dej mi tam Shipyard rozhodně, dej mi tam Gun Battery rozhodně a dej mi tam Trade Hub rozhodně, děkuji. A určitě mi tam dej i tenhle ten Disruptor štít. No. Ten pocit, že minule expandoval jako prase a stále je jídlo v mínusu. Jenom minus 12, už to není minus 70. Teď jsou horší energy kredity jak consumer goods. To je všechno tím sprawlem, ale jakmile dobojujeme, tak to bude lepší. Construction complete. Evandary dokončili konstrukci Gateway in the Chiselion Tampere systém. OK. To vede do Diri. A to není dobrý. Monka S. Boj. Oh boy. Monka S. Napička, ale zrušili pakt s Mekonas? Zajímavý. Přitom jsou... Eptraban. Jesus. A je. Umřel nám vědec. Kdo pak to byl, Infere, co? Myslíš, že jsi to byl ty, Infere? Poslední tři tušíš? Takže Megacorp Apocalypse. A co tam bylo? Distant Stars nebo Synthetic Dawn? Počkej, cože? Infer zemřel! Monka S. RIP. Press F in chat. Infer zemřel ve věku 138 let. Není to rekord? Já myslím, že to je rekord, hele, Infere. Proč, když zmáčknu na Infera, mě to přesune na... Zedarianskou denominaci. Zajímavé. Takže nový vědec. To je taky bugnutý tohle. Novým vědcem. Research speed 10%, 29 let, ty krásu, takový mladík. Bufga, tak, nový vědec, kdo chce být super novým inteligentním vědcem? Můžete jim být. Čas na mého nástupce, mrk, chceš být? Ej, Acera, what the hell?
high war exhaustion. We can be forced to make peace. No, to je skvělý, ale já tu válku nevedu, takže rip mi. Israeli, my máme víc volných lidiček, my máme toho, slunce jasné, ty můžeš být slunce jasné, jestli chceš teda. A nebo můžeš být ten vědec, jak chceš. Není to rekord, rekord byl asi 145, aha, ok, jsem nějak zapomněl, 145, to je zajímavé. Můžeš být slunce jasné, anebo vědec, super chytrej, mladý, dlouho budeš žít. Jako Bugagi taky není nějaký starý, 46 let. Taky v podstatě mladíček, takže záleží na tobě. Rozhodni se. My tam ani nedojedeme s tou flotilou, prostě my máme tady teprve. Dej mi zase vědce, ať to zůstane jako rodinná tradice. Dobrá tedy. A chceš být Acer Javor mladší? A nebo druhý? Vyber si, máme tady Azraeli Siona druhého a Kubu Šmejkala mladšího, tak... Nebo junior. Druhý, ok. A druhý svého jména. Acer Javor Smrk. Jo, teď jsme dorekrutovali armády, to je úžasný. Počkej, co jsme to tady stavěli? Tady máme flotilku jednu. Tady máme další flotilku, tak to spojíme. Tady můžeme upgradeovat tuhle srandu, máme dvě nezaměstnané populace. Takže dáme housing, protože nemáme housing a uvidíme, co tam postavíme dál, to jsme dokonstruovali. Tady můžeme upgradeovat tuhle srandu, 1400 peněz. A tady můžeme postavit nějakou srandu. Tady můžeme tohle, hele, technologie, super, to mám vždycky rád. Výborně, extrakce. Oh, nový kanóny, Gauss kanóny, tak to odemkneme asi hnedka. Citadely by byly asi taky fajn. Mining stations output by taky vůbec nebyly špatný. A impulse thrusters, já ten engineering prostě žeru, tam jsou vždycky zajímavé věci. Ale dáme zbraňový systémy. Tak jo, my nemůžeme vyjednávat mír, co? To musí udělat i Gariáni. Tady máme dvě nezaměstnané populace. Já bych je mohl přesunout, no na Vildor je nepřesunu. Tady je Alpine World a tady je Arid World, to je skvělý, ale naše populace jsou... Jak jsou na tom v těle z těch světech? Diry tam můžeme převést nějaký. Na Arid. Fiasi Vilin, kde jsme to vzali pro boha? A to je nějaká frakce od Avabianu. A my jako Kvesiboraní, nebo Zedariáni jsme na tom jak? Arid je plus 20% jenom, okej. Hele, Kvesiboraní, teda poloviční Kvesiboraní mají 60%. Prožil jsem si skvělý život v Zedariánské círky, založil jsem krásnou rodinu na Zedy, která doufám bude nadále v bezpečí. Po mém odchodu snad se můj vnuk Infer druhý dočká někdy nového místa v Zedariánské církvi a buď půjde po mých stopách, anebo něco jiného, v čemu nebráním. Navíc už samotná koule předpověděla,
že odejdu na odpočinek do Zerianského nebe. Myslím si, že jsem udělal dost pro Zerianskou církvi, například jsem pomohl vytvořit psionickou armádu. Budiš mi Zeria lehká. Ano. Sláva Inferovi, velkému to vědci. Zasloužil se o pokrok Zedarianské církve. Ale já teďka přemýšlím, koho tam pošleme na tu planetu. No, koho pošleme, no, to je jednoduchý. Tam pošleme toho, kdo je nezaměstnaný. Jenže já tady odsaď nemůžu posílat nikoho, protože chci, abych dosáhl na 75, abych odemkl tohle. Tady posílat nikoho nechceme. A z Endirlangu můžeme jednu populaci maximálně, ale to je zbytečný, takže nikoho, nikam, nemusíme, ok, dobrý, cajk. Tohle vyžaduje plyny na upgrade, tohle vyžaduje mouty na upgrade, moutů máme kolik? Dva, rare krystaly můžeme ještě jedny udělat někde. Můžeme vyupgradovat ty chrámy, protože je jenom consumer goods, spotřební zboží, ale spotřebitelské zboží, ale to máme v minusu, ale to nějak vyřešíme asi, to není problém. Jako ti Mekonas tady řádějí absolutně neskutečným způsobem. To nevím, jestli my budeme něco schopni udělat. Azrelisionova armáda tady, flotila. Má jenom jednu korvetu, jo. Shit, to chce víc korvet, sakra. Když ta federace vyšší ovládá umělé inteligence, stojí těžce za prd. Bych mohl přemýšlet, co postavíme tady teďka, protože by to chtělo něco, co by to chtělo, to nevím, ta planeta naše asi stejně nebude. Takže na to prdíme, ne? Ta planeta naše nebude, možná. Počkej, možná. Serpes, ta bude naše, to si nechám. Serpes je tady, to si nechám. Tahle nebude naše. A kde to je? Tady to je. Vitris, na ten prdíme. Serpes bude náš. Takže tam něco postavíme. Co můžeme stavět? Alloy Foundries, Chemical Plant, Civilian Industries. Asi Civilian Industries. Čeče, to je asi teďka potřeba docela. Co tady? Generator World. OK. Technicians Output. A přitom je tady málo distriktů na to. Možná dáme Energy Grid. Jo, to by možná šlo. Jo, to taky potřebujeme, to potřebujeme víc ještě teda upřímně. Bagugi povýšil, Kuba Šmejkal povýšil, na Zedy jsme dostavili, jo, jsme upgradeovali, to je krásný. Tak, tady teda nic nestavíme. Na Astarte to bude chtít postavit něco. Specialisti tady jsou. Tak tam postavíme ty Civilian Industries. A to je taky Generator World, sakra. Ale postavíme tam. Ne, postavíme teda Energy Grid. OK, sice to nejsou specialisti, kdo to vede, ale budiš. Ještě vylepšíme stanice nějaký. Co tady můžeme dělat jinýho ještě? Nic zajímavého, tohle. A Trade Hub. Kde to jsme? Na Bihamu. Potřebujeme Trade Hub tady? Ježišmarja, no sakra, že potřebujeme Trade Hub. Tady není Trade Hub vůbec. Šup, dej to sem, tady 18. Ježišmarinkesa. OK. A máme tradici.
Dobrá, můžeme něco, můžeme adoptovat tradici, tohle z toho. Leaders experience gain, budete zkušenější, naši vůdci, a budete moci mít větší level. Krása, o jedno. Pak máme teda populace na výzkumu, upkeep snížen. Tady je co v harmonii? Harmonie je jasně, a pak je ship build speed, ship fire rate. To není špatný vůbec. Počkej. Research o 10% a stabilita opět. OK. Tohle je asi výzkum. To bude rychlejší. Nemáme flotilu, teď to musíme začít trošku sledovat. Sakra, teď my jsme mohli, teď já jsem... Počkej, jde to vůbec? To nejde, co? Vlastně, já nemůžu s civilníma loděma. Teda s těma z... Dobrý, nic. S válečnýma loděma. Skákat mimo. Mimo dálnice, tak to je v pořádku. Tady je problém, ale že tady nám strašně rychle vznikne... No tady bude problém, protože tady je moc populací. Potřebujeme ještě dvě, ale to už bude pět a z pěti už začíná problém. Jak to udělat? Oh, guvernér byl odhalen jako psychic. Lord Fanger! Psychic trait. A minerály máme dobrý, tohle bychom mohli zvednout asi 35 plynů, kolik máme toho plynu? 955, to je úplně luxus. Mohli bychom zvednout ještě nějaký to consumer goods na Vailu třeba. Tak. Tohle je nespojený, tohle jsou... Star Basis, tady je stále, co tady máme, Black Hole, jasně, Mrig Station, jo, to jsou ty nebudeme vylepšovat, protože ty nejsou, nebudou naše v podstatě, tak, řekněme to takhle, jo, tahle ale naše bude, a taky si zde, a další psychic, kdo, Acer Javor druhý byl odhalen, sami X-meny tady máme, samý X-meny. A tady bych to viděl teda na loděnice, to za prvé, ale i na Trade Hub mimochodem, protože tady máme nějaký value. A Lord Fanger povýšil na čtvrtou úroveň, čtyřhvězdičkový, co on je, guvernér, že jo, seš? Hned ze začátku psychic. Nový lasery, přezbrojíme naši flotilu. Krása panáda. Colony Development Speed. Plazma akcelerátory, výzkum fyziky, reaktor boostery, point defense, planetární štíty, no já vidím fyziku tady jako hlavní volbu. Dorazili jsme kam jsme chtěli dorazit, Doražme dále. Kde jsme co se dostavili? Na Astarte. A kde máme lodě? Ship designer. A je, co se děje? Jo, máme plno minerálů, OK. Můžeme vyměnit minerály za něco. Pokusíme se vyměnit minerály s našimi vazaly prvé. Trade deal, minerály, dej mi energy kredity. Jo, tak to mi vůbec nedá, on má jen tisícovku. Tak mi dej hele aspoň jídlo. V podstatě jedna ku jedný. No to možná může být na nule, ne? Nebo nemůže? Nevím. Radši to necháme takhle, kdybychom je urazili. Jo. To by stačilo zatím. Uvidíme, co s tím budeme dál dělat. Díky. Tak, a my musíme přezbrojovat. Ship designer... Ježíš Maria, co je, kdo je, co se děje?
ZMS Cutgrooms? Kdo je ZMS Cutgrooms? Kdo tam byl? Tam někdo byl? To byla nějaká naše loď. Kde byla? Tady byl? Ha! Ztratila se nám vědecká loď. To znamená co přesně? Že jsi psychic? To znamená... V podstatě, že jsi chytřejší. Leaders from this species have additional traits and bonuses. Že máš další nějaký speciální vlastnosti. Ace Revor, zde. Rychlost výzkumu ještě dalších plus 10%. A rychlost objevování, což už je teďka na prd, protože sedíš v kanclu na zadku, tak 25%. A Lord Fanger má stabilitu plus 5 a Unity z pracovních míst plus 10%. Drist má jako v admirál 10% ship weapons damage a 15% evasion. LG jako vědec research survey, jasně. A Duck to samý. Zkusíme tady napadnout tenhle systém. Tady se na nás... Jo, to bude docela... shit. To bude docela nepříjemný, tady se na nás vrhne další nějaká flotila. Hele, tady, až tady je Zedarianská denominace se svou flotilou. Jo. Tady mají taky flotilu. Ty krásou. Nikdy by nebyly roztříštěný tady ty flotily. A zautočilo to všechno. Ne, oni jsou radši úplně ship designer, dej to sem už konečně, to zapauzuju, protože jinak se k ničemu nedostanu. Gamma laser. Safe, jasný. Safe, jasný. To máme na dvojce. A sakra, my nemáme ani vyupgradovaný tohle. Safe, jasný. Ani armor není vyupgradeovaný. Destroyery. Cool. Křižníky. Jo, tam nic nemáme, tak nic. Jenom armor dáme. A druhý křižník. Teda tenhle křižník. Tady máme laser. Tady máme laser a ty torpéda máme taky už, to víš, že jo? Ježišmarja. Jsem... Zanedbal naši flotilu. Bitevní lodě. Protože tady auto battleship, nevím. Táhni. Táhni, táhni. To je lepší asi, co? Asi určitě. Sakra lepší. Tak jo. Jinak máme všechno asi, co? Jo, tady jsem chtěl dát vlastně dvojitý shield kapacitátor. Minule jste mi to někdo radil. Takže takhle, takhle, to je všechno. Začíná umírat druhá generace Zedarianů, to je pravda. Musíme rychle letět na po... je to bude velká bitva, ale... Jo. Zedariáni to prohráli. A kurňa, co to je? Recycling. 2600 energy kreditů. To si teďka úplně nemůžeme dovolit. Jo, všechno to skončilo, jsem si to myslel, že to skončí. Takže pojďme na to ještě. Kolik máme krystalů? Krystalů máme dost. A ještě tam bylo něco. Jo, štíty, to jsme dal později. A teď otázka, jestli zautočit, protože tady má 5000ovou flotilu. A tady má 10000ovou flotilu. A my máme jenom 9700 flotilů.
Takže to není hezký. Já bych chtěl pomoct tady těm z Diri. Leda, že by tihle jeli dopryč. Jenže ty tam zůstanou. A pičky, ty jsou docela pocuchaný, ale na druhou stranu. Jo, ty jsou pocuchaný. Ty jsou pocuchaný. Dobrý. To by nemuselo dopadnout tak hrozně. Pojďme jim na pomoc. Jak se tam přesouvají ty parchanti. A ty se přesouvají pryč, dobrá. Tady bude muset trošku ovládat. Tohle upgradeujte. Tohle taky upgradeujte. Tady dojde k bitvě, co to je? Tady vzniká spousta malých Diri Shipping Alliance a United Robot Confederation, wow. Ty kráso, dobře. Na co potřebujeme zaútočit? Tuhle flotilu prvé vychytáme. Jo, a pak vychytáme tuhle základnu. Výborně. A pak osvobodíme tady tuhle část jejich soustavy. Dobrá. OK. Jo, a víte, na co jsem zapomněl, když už jsem to tady upgradeoval? Jo, přesně na tohle. Co máme za technologii? Starbase Capacity, výborně, tak budeme mít. Sám trošku srovnaj příjmy. Lehce. Fleet Command. Jako máme Fleet Command teďka? Bychom chtěli vytvořit větší flotilu. 90. Je tady něco super jako mega lepšího? Asi ani ne, tak to dáme. To bude rychlý, 9000. Kdo to má na starost? Acer Javor, tak šup. Makej. Robotí povstání. Tady musíme vychytat tuhle flotilu. Počkej, vychytáme prvé tuhle flotilu, osvobodíme planetu. Je tady planeta, ne? Není tady planeta, je tady planeta, bombardujou planetu, osvobodíme planetu, no vidíte to. Ta válka se docela táhne a mír nikde. Exotic gases, S shield boost. Jasně, bychom mohli posílat další ty lodě do... Víte, co by tady bylo fajn za tlačítko? Filtruj pouze federační, jo, lodě, federační a lodě naše, aby to nebylo všechno v jednom s tom. To by bylo hezké tlačítko. A hoď tam destroyery. Tak něco tam nahodíme zatím. Počkej, možná tam na tom Ocheronu dáme křížník, federační křížník tam dáme ještě. A tady se bojuje. Bitva na Birzunu, o osvobození Birzunu 1. Piu, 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 piu. To bylo rychlé. Výborně, můžeme tady vyléčit, nebo kam letíme? Až na Tampere. Tak do Finska. Tak zatím osvobodíme ještě Vitrily. Jsme fakt ve Finsku, normálně. Přišli jsme o něco? Jednu korvetu. Nemilé ztráty. Nazdar, jedle, víte, jak se daří, hlavně ve hře. Daří se, ve hře se daří dobře.
Jinak mám zablokovaný záda, takže blbě. Ale jo, jde to. Myslím, že nějaký zablokovaný záda, to je minimum co lidi, co se mají hůř. Co upgradeujeme? Tady stavíme Četrus, to je taková nárazová linie. Serpes. Jo, na Serpesu nejsou žádný, tak to je roztomilý. Tak stav. Takže tady osvobodíme tohle, jsem zase... Hele, to vyhrajeme normálně možná, co? Jo, vyhrajeme, Diri jako nás, Diri mají převahu, krása. Jo, a teď to prohrajou. No, možná ne, mají stále lehkou převahu, co se děje, zase máme plno. Hele, Diri, já vám pošlu, já nevím, jestli vám to k ničemu bude. Ale já vám to dám jako dar. 2000, jo? No. To víš, že jo. Tak, osvoboďte to. Proč to neosvobozujete? Tyžiš, to je velký systém. To je velký systém. Jak jdou pomalu, ty kráso. Ty jsi říkal, co se děje. On to je obrovský systém. A na Vailu... Jo, co planety? Planety asi dobrý. Tady už máme jenom dva distrikty, to je docela blbý, ale teda. Sachilda, jo, mají, já mám angínu a kvůli kašlání jsem včera usnul až ve 4 a probudilo mě to už 8. Auč. Jo. Jo, to je horší, hele. Já jsem teda spal jako v pohodě. Ale dneska je to konstantní nějaký takový ošívání se a hejbání se nějakým způsobem, abych to jako protáhl, ale kašel je hnus. Což někdo tady moc dobře ví, že jo? taky znám. A angína to ještě horší. Co tady postavíme teda? Možná nějaký amenities, ale my už tady máme holotheater. Co můžeme dál? Ministry of Production, Temple. Máme tady chrám? Nemáme tady chrám. Tady vůbec není chrám na Vildoru. Bezvěrci. Tady máte chrám. Dobrá, tohle už osvoboďte, sakra. Kdo povýšil? Ace Reward, druhá úroveň. Je po bitvě, výborně. Běžte se vyléčit. Pak to tady dojedeme. Tyhle ty čtyři systémy. Jak to vypadá s produkcí lodí? Produkujeme. Diplomatický granty vypršely. Ty si dáme, máme dobrý influence teďka. No. Kuba Šmejkal přišel. O co jsi přišel? 3/4 hodiny. Už jsme tě vyhlašovali za nezvěstného. Nechtěli jsme pomalu začít. Chtěl jsem hrát Vovko, Lord Fanger už odcházel. A někdo umřel. To je dneska třetí smrt? Třetí, že jo? LG ve věku 132 let. Zemřel. Jo, on velel tomu Khadgrumu, který se postrádal. Okej. Okay.